Robert Hlavica, Robiku, dneska 4-1 výhra nad Kopaninou. 4-1, takže z pohledu trenéra Uhelnická Duha spokojenost. Máme Kopanin vždycky na rozjezd, jenom jako takovej třešničku na dortu, to ještě těžší soupeři přijdou. Jak jsi viděl utkání? Dobrý to bylo, hezký hřiště, lepší než kdybychom hráli ráno, že jo, sluníčko. Myslím, že to bylo nahoru dolů, tak nám to hodně dalo po fyzické stránce. Spokojený? Jo, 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 i s výkonem a hlavně se nikdo nezranil. Super, děkujeme. Tak.